Takže to pan kolega Faltýnek navrhl, což já si myslím, že je opravdu debilní. A protože mě nenapadlo... Pane poslanče, já vás prosím, abyste se snažil vyjadřovat slušně. Takže to pan poslanec Faltýnek navrhl, což já si myslím, že je opravdu, řekl jsem debilní, za slovo debilní se omlouvám, prosím, přijměte moji omluvu, že je opravdu hloupé a účelové. Je to tak v pořádku, pane předsedající? Nebo mám ještě změkčovat? Ano, to je v pořádku. Děkuji.